den. Dobrý den. Musíte mít peněz, co tady takhle vyhazujete? Já to dal na auto a dal to na hazovu. Je to asi jenom odsud hlavu. Hele, tak já nevím. Jo, pán má tady pás, souhlasí to. A ti pán překontroluje, jestli tam je všechno, co tam má být. Takhle. Koukněte, jestli tam je... Zkontrolujte si... Leželo to tam na tom kruhovém objezdu na silnici, jo? Na kruháči? No, na silnici, no. Tak hlavně, že je občanka tady, že řidičák, lítečka... Čekáte čili sobě... No, asi všechno... Ty peníze taky se dějí. Peníze taky se dějí, tak jo, no. Tak si to vyblídejte.